Vítáme vás v našem seriálu. Zapaříme. Hodil jsem ti meč, ty zapaříme. Go. Jo. A je tu se mnou Kovář a Diesel. Kovář a Diesel. No, tak mě už se určitě poznali, že? Vidíte Kováře. Komára! Sakra. Meníč to, když tak, Emile, a pojď, jdeme. Počkej, tady je bedna. A dvě pírka jsou v ní, no to mě. Pojď, jdeme. My už jsme vlastně přišli kam, kudy se dá jít. Kovář to tady mezi tím našel, než jsme si to... Tak můžeme jít. Tady tlačítko, vidíš, a tady musíme jít. Kupředu. Kupředu, oši! Je. Judu! A jdeme dolů, beru meč, protože to bude veliký hrdinský čin. Já si nachystám luk a je raději. Hele, pacha, pressure platey. Oh. Ty už na ně šlápl. Ne, co to dělá? Pane bože, synchr. A tak jak před ně musíš šlápnout, vole? Jo, a tak aspoň se na to můžeme připravit logicky, ne? Ty vole, to ne. Dohří ti, vole. Oh shit! On už se to bukuje. Au! Ty vole, co to je za šílenost? To je dobrá šílenost, mi se to líbí, hafo. Dobrá magořina. A DJ Fosna. Tyjo, ty jsi to vypnul, paráda. Jo, no. Jo, ty jsi to vypnul. Dobře, Kovář. Ani nevím jak. No, prošel si přes pressure plate, tam musí být písem, který to... Hele. Jo. Golem testing facility. Asi tam půjdem, ne? No to asi jo. Počkej, není tady něco? Hele, co je tady? Čum ty na to? Kde je? Vraťte se zpátky, vy volové. O, co to je? Aha. Nějaká chajda, tam se vyspíme. Ať je tam jídlo. Já mám jídlo, jsou tam, tak. Jsou tam postele, yes. Lodičky. Čup. Ne, postele, truhla, vykradlu. Jo, Ty ve, proč tady nic není? No, tady je huba. Mám 10 lodiček už. A jsou tady knížky. No, tu jednu mám já a co druhou jsem vyhodil starou. Kredic! Tve, ty postele máte. Konec, vole. Konec, jo? No kredic, to je konec. Aha. Tak co říká? Můžeme děkovat za velmi zajímavou mapu. Fordrachovi, Greenvexkelovi. A proč tady jsou lodi teda? Cindrik, Daniel, Mank a Char. Co tam ta místnost? Nevím, tak sám měli jsme si dříve podívat, kdyby nás Kovář asi nevyrušil. Oh. Tak jak jsem to mohl vědět, tady to vypadalo, že se má jít, víš co, ne? Ty narcis to jeden. Děkuji. Máš pášku, bojím se. Co jsi udělal? Aha. Ty vole, golemové. Jo, golemové, no. O, creeper! A bum. A hovno, nebuml. Zabil jsem ho, já a hrdina. To počkat. Obrácený kříž, jo? To je někdo satanista. Ty vole, je creeper, jak mě ty svině. Zrušil jsem světlo. Ty vole, truhla, je tady masa. Creeper. Jablka. Je tady nějaká tma, rozsvíte. Tak počkej. Čup. Dobrý. Tak počkejte, ty jsi vybral. Jo, ty vole. Ale stoupni si sem, vole. Lízle. Já vím, já to znám, to je boží. Samej zombík. Svině, stej zase. Aha. Jak to mám přežít tohle? Je po Golemové. Ne, ve vesnici ne. Ty golemové vás nekavrují, ale. Ty vole, ty jsi magor! Otevři mi, ty vole! Nemůžu, musí si otevřít z druhé strany. Já nemůžu, ty seš magor! Co děláš, tohle? Jeee, škoda. A tam už se nemá jít stejně, ne? To je taková místnost jenom... To je jenom na ukázku, no. Tam ty golemové mají správně velice krátký díl, ale my ještě... najdeme nějakou asi, takže se mějte. Čus. Jo, čus. Čus.